Kepritrwa je jedna z nejstarších a největších logistických a přepravních firm v Evropě. Naše hlavní hodnoty jsou nezávislost, dokonalý servis, trvale udržitelný rozvoj a závazek. A to nejen k zákazníkům, ale i k celé společnosti. A proto jsme rádi součástí projektu Srdce pro děti. Díky pomoci těm nejmenším jsme totiž ještě větší.